Můžu se zeptat? Ano. Takhle se dělá ve filmu Prach. Dělá. A co tam máte v tom? To je tajemství. Chcete noviny? Čerství. Čerství z minulého století. Kompár to sice ví, ale ještě jednou, je to raní držíče, ale zároveň sledujete ty nákladňáky, který přijíždě. SSáci, cizí, vojsko ve vašem městě. Poblíž, abych slyšel. Ale já nevím, ještě ten konec se musím domluvit. Protože jsem si říkal, že mě nezajímají auto. To je zdivu. A nejednou do vysvětní informace, že to mě jako vyzajímá. To jsem neslyšel. Dobře. Teďka chce, aby vlastně on zavolal. Jo, jo. Se po to kříkne. Akce! Akce! Jde ale, ne? Jde o to, aby tě jsi tady teď on otočil na ty lidi čelem k nám. K nám čelem. A tady si to křičel. Zná, křičíš to na všechny ty lidi, co máš před sebou. Ne jako někam na tu školu. Na nás to. On to tady ještě nekřičel. Ale on měl pokud ještě to nekřičel. No, ale já jsem říkal, aby to křičel už dvakrát. Jo. Jako, jo. To zná, aby to byla excitace. Jako, jo. To zná, že tady už to jednou vyskytuje, vedou další židy. Ono ještě v tu chvíli neslyší, jeď dál, Roberte. Takže na nás, potom se otočí. Víc doprava. Vidíš to, musíš jít blíž tady k tomhletomu stánku. Jsi tady krytej za tyhle, vidíš to, musíš být někde tady. Teď jak stojíš, teď jsi správně. Jako. A jakmile udáš to gesto, tak už na nic nečekáš a běžíš okamžitě pryč. Jako. 142.2 poprvé. Jedou auta kupředu, auta kupředu. A akce! Ty dva nový, ty tam byla? Co? Pojďte se mnou. Já jsem se ptal.
který projíždí, projíždí a nám jdou. Támhle jde jeden páreček. Kde mám toho pána tady? No, tady. Auto tam dojíždí, pán kouká, vybíhá. To tam jdou. Děti se jdou podívat, běžej, šup. Pak je zemkopár. Tadyhle někde půjde. Pán Kříž. Vyhnuť se tadyhle. Tadyhle, pánové, volňujou. Vy docházíte. Tady máme pana Kříže. Za ním, pak. A jdete, tady, tady, dámy jdou tadyhle. Vidíte, co se tady děje.